co jsou ty matronky? Luxus. O, jenom zase píše. Ups. Takže přátelé, jste tam. Po oba dny druhé místo. Dovrací. A jdem papa. Takže čau. Čau lidi, dneska je čtvrtek, krásný slunej den. Tento víkend se jede závod Ještěd Liberec, kde nás čeká dlouhá cesta ze Štemberka. Nicméně pro mě to bude zase nová trať, nová zkušenost, takže jsem zvědavý, jak to dopadne. Je tam pár nových jmen přihlášených, co jezdili tam v Čechách tyto závody, protože ten závod náš je spojený s EDA Cupem, takže uvidíme. No, já vysadu Oplika, dám do pořádku Nissana, chlapi ještě musí udělat spojku, umeju ho, samozřejmě umeju i Oplika a chystám věci, no a zítra ráno jedeme, takže snad to bude všechno v pohodě, technika bude fungovat a necháme se překvapit, jaký to bude víkend, takže držte palce, borci, čau. Masakr. Takže auto je krásně umytý, vysátý, vyleštěný, navoněný. Děkuju parfémy do auta. Šampóny a tyto ty kraviny nesmysly, to se dělají kolem auta a do auta jsem použil vodník, takže fakt pecka doporučuju. No a já teďka jedu do Libiny, jedu za kamarádkou, která dělá ale luxusní makronky. Jakože fakt bomba. Pak vám ukážu a je to fakt cool, takže jedu pro ně, takže čau. Takže je pátek, krásné počasí ze včerejšího dne je minulostí. Chčí a sere, je to humus. Je půl sedmé, jdeme balit nějaké věci a vyjíždíme. Tak, aby to nebylo málo, tak po cestě se nám vytratilo zadní světlo, nebo sklíčko respektive, naštěstí už máme. Je úplně nový a pokračujeme.
dát, tady to nemusíš. Který start? Ne, jednička je až za start. Jo, jo. Start a potom tak, bude... No, tak tři. V jedničce. Jo. Dvojka dva. Dvojka dva hráváš? Dvojka dva. Furt dva. Trojka taky dva. Trojka dva. Jedu, napiš tam, že bys tím přežil trojku. Držím tři, vnitřek, napíš. Pořád, jasný. Pořád tři, vnitřek, jasný. Sedmička, venek. Za tři, no možná plná, uvidíme, že nechme za čtyřku. Čtyřku máš. Jo. Osmička. Brzda tři, jo, na vnitřek. Devítka tři, na venek. Čtyři. Válice na čtvrtku. Desítka. Držím trojku na vnitřku. Dva tři vnitřek. Takže trať jsem si teďka najížděl, je pěkná, rychlá, asi zrádná, protože i za sucha prej klouže, takže to bude zajímavý. Nicméně v mém případě nevím, jestli budu dávat vyšší kval nebo ne, protože zrovna když jsou ty zatáčky, ty vracáky, tak si to říká o větší stupeň, ale nevím, přece ten výkon tam není takový, jaký potřeboval, takže uvidíme. Zkusíme tréninky a snad nebude moc chcát, no, protože je to v prdeli. Takže držte palce. Chci jako prase. Nám to nevadí, jsme v autě, jsme si film, budeme v pohodě. Yep.
tak, že první trénink za mnou sobotní, kouže to jako svině, nicméně já si to užívám a to je hlavní. A auto zatím drží, jsem unavený jak bejk, proto se tady posilňuju. Kdyby já rovně dověděl o nějakým sponzoru na energy drinky, tak to uvítáme. No a za chvilku jdu na druhý trénink a po obědě nás čekají ostré jízdy, takže jdeme na to. No a pěkně na hovno, bude to plouzat jako svině. Za to nerozsekám jde, prdele.
A město prvé Petr David. Tak gratulujeme. Město druhé Zdeněk Kučera a vítězně Petr David. Podný druhé místo, jsme vrací a jdem papet. Takže čau, půjdu. To nebude slyšet. Ale jo, bude. Že to bude slyšet. No, čau.
čtvrt na 12, je tolik, kolik je. Jsme doma, jdeme spát. Sleduj, lajkuj, sdílej. Čau kuča, dobrou. A hlavně fandí. Čau.